Šestou a poslední postní nedělí, která má půvabný český název Květná, se otevírá pašijový, svatý nebo také velký týden, v němž liturgie připomíná poslední události života Ježíše Krista a oslavuje jeho zmrtvých vstání. Název svátku je odvozený od kvetoucích ratolestí, jimž lid vítal Ježíše při jeho slavném vjezdu do Jeruzaléma. Tam běžně rostou palmy, jejichž listy kladly jeruzalémští pod nohy oslíka, na kterém Ježíš přijížděl a které se na památku téhle události na Květnou neděli světí. V našem prostředí je zastupují první kvetoucí poslové jara, polorozvité pupeny vrby jívy, kterým důvěrně říkáme kočičky. Posvěcené větvičky se zastrkovaly za domácí kříž ve světnici nebo za svaté obrázky nad stolem, aby ochránili domácnost. Kočičky se také zapichovaly na okraj pole k ochraně úrody. V některých krajích lidé dokonce posvěcené kočičky polikali, aby se uchránili před bolestmi v krku a zimnicí. Také se jimi vytírali oči, aby neboleli. Zelenými ratolestmi se ze stavení vymetala neřest. Hospodyně nesměly péct, aby se nezapekl květ, protože potom by se neurodilo ovoce. V lidovém prostředí se Květná neděle stala jedním z nejpůvabnějších dnů předvelikonočního času, v němž se křesťanské tradice mísí se zvyky a obyčeji předkřesťanských oslav znovu narozeného jara.